vítejte u nového vlogu. Dneska máme teda sobotu, já začínám nový vlog, tak jsem se s váma chtěla hned takhle hned přivítat. Mám ty brýle, teď mi teda krásně drží vlasy, ale mám je i teda z toho důvodu, že jsem teď akorát ještě dostříhávám ten vlog, co uvidíte před tímhle vlogem. Ale vzhledem k tomu, že už je asi 12:30, tak už mám docela hlad. Ale Honza je teda pryč, takže si udělám nějakou jenom rychlovku a mám hroznou chuť na humus. A ráno jsem měla akorát banán k snídaní, tak si asi udělám, opeču si toast s humusem a k tomu si dám, asi si udělám nějaký vajíčko. Na plán dvě jenom rychle. No, tak taková rychlá, takový rychlý obídek. No a jdu teda na to. No, a vzhledem k tomu, že jsem si dneska určila, že tady udělám větší pořádek, tak se na to dáme brhnout, jste už jen, viď? To jo, tady je nadšený. No, takže já jsem tady tak jako pouklidila na zemi a jdu vysát všude a chtěla bych dneska všude i vytřít. A pak, jestli ještě budu mít cíl, tak jsem si řekla, že si přeorganizuju kuchyň nebo si dám tak jako do většího nějakého pořádku organizace. Tak, udělala jsem si culík, převlíkla jsem se a jdem se na to pustit. Takže já už mám všude vytřeno. Budete tam mít jenom jeden záběr, protože jsem prostě vybrala baterka. Takže teď jsem jí rychle nabíjela, abych jí měla nabitou. Teď jsem si všude krásně vytřela, ale prostě jak my máme toho malého prdělu našeho chlupatýho, tak jsem vysála, všude vytřela a teď jsem se tady jenom prošla a už jsou tady zase ty jeho chlupy. Teda samozřejmě ne všude, ale tak jako to tady poletuje, no prostě udělal lidi s pejskama, ale tak samozřejmě za to nemůže. Ale jinak už prostě člověk si chce uklidit a máte to tady zpátky. A nic. Taťka byl tak hrozně hodný z bráchu, že ho vzali na procházku, nebo takhle, oni se chystali k rybníku, tak si ho vzali sebou. Takže jsem to tady aspoň mohla v klidu vytřít, protože co se budeme povídat, úplně to s ním nejde, nebyste to viděli ty záběry, když jsem tady vysávala, a on se hrozně bojí toho vysavače. Takže to je pak hrozně vtipný, jak tady předtím tak jako tancuje. A já nevím, jak to vidím dneska s tou kuchyní, no, úplně se mi do toho nechce, ale mám tu svůj task, který už jsem si dala asi před 14 dnama, a to je zkusit tady tu knihovničku z té... Je to knihovnička? Ne, myslím, že to je knihovnička, nebo prostě nějaký organizér. To asi je prostě asi knihovnička. Máme ji z IKEA a zkusit jí dát jako na šířku, aby byla jakoby nižší a uvidíme, jak to bude vypadat, no. Bohužel... Chtěli jsme... Nebo takhle. Máme to tak, že až to bude na tu šířku, tak dolů koupíme ty 4 vnitřky a budeme tam mít ty Teušovy věci, protože takhle to nevypadá úplně hezky a nelíbí se mi to. Tady má hračky, že jo? Tak zkusíme to dát na šířku, protože ta stěna je fakt velká tady u nás. A je to takový jakože nic, stěna, knihovna, nic. Tak uvidíme, jak to bude vypadat, při nejhorším to vrátím naspátek do původního stavu, ale vzhledem k tomu, že Honza si tady pořídil stůl, aby mohl hrát PlayStation a nemusel u toho sedět u televize, tak nám to místo tady zabral a to je vlastně naše jediná nová věc, nebo ne jediná, ale po dlouhé době nějaká nová věc v obýváku nebo v bytě celkově. Tak a už mám hotovo a jsem s tím teda překvapivě spokojená. Teď je to, omlouvám se, to světlo, prostě za náma teď za chvilku zapadne zase, takže mám to tady tak jako se slunečním svitem.
Ale možná to, myslím, že to vypadá líp, sice ta zeď je teď prázdná, ale tak když tak bychom tam mohli něco pověsit. A tady mám nahoře tu kytku, tu sloní nohu. Ona to je teda hrozně otravný, jo, ale ten vypadá to jako, působí to tak jako hezky, no. A vlastně jsem to položila, takže mám tady, Honzo tady má svoje věci, pak tady mám svíčku a pak tam je taková skleněná dozička s mušlema, to vždycky sbíráme, nebo Honzu nutím sbírat, když jsme někde, nebo když jsme jezdili. Pak tady mám svoje knížky, nějaké kuchařky. A přesně to je pak ta spodní část, o které se mluvá, takže tam má Honza nějaký ty míč na cvičení a ty gumy na protahování a pak je tam Teušův kartáč, Teušovy ňaminy, další věci, krabice plná Honzových věcí nějakých. A tady nahoře teda je ten obrázek, dvě svíčky tady mám, Polaroid. No, a protože byl to už dneska hodnej, viď? Byl zhodnej, Teo? No, tak. Tak jsem mu tady uvařila mrkvičku s rýží. Tu, nebojte, tu rýži nebude mít jenom on, tu si možná si ji zítra dáme i my, protože to by měl na týden. Nebo... Ale máš mrkev s rýží? Tak pojď, no tak pojď. To je fakt půjď. No nic, já mu to jdu nachystat. No, honem. Honem. Sednout. Ty nejspokojenej, viď? V klidu, Teuši. No, hele, vyhazuješ to z talíře. Neplýtvej jídla. Tady plýtvat se nemá, hele. To je fakt prděla. No, na rohlík s pomazánkou, ale tam číhalo. Teuši. Že jo, Teo? Tak, přeji vám krásnou neděli. My jsme teda teď vstali, hlavně šel s Teušem se jen vyčůrat a já budu dělat tady tyhle lívance. Čekajte. Tady tyhle lívance zakysený jsme tady, ještě vám dám dolů link do popisku. Jsou výborný. A já teda místo mouškových cukru pořádám třtinovej. Zakysenou smetanu, sůl, vejčka. Tady mám hladkou mouku na ten základ a pak si na to dáme, tam to teda píšu s povidlama, ale my si to dáme s vyšlehám šláčku a dám k tomu borůvky. Uši, nebudem kňučet. Nebudem kňučet, ty prdeláči malý. Ty jsi dostal už. Tak a my vyrážíme Zonzu na procházku někam do centra na kavčo. Takže mám na sobě sweater s N Other Stories, moje oblíbené džíny, pod tím mám silonky, kabátek mango a čepice Zara. A k tomu černou kabelku. Ještě nějaký bodky, no. Shining 24/7. It feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you. Ooh, you catch me like a leaf falling from a tree. If I be a shooting star, you make a wish. No, I don't fake this kind of feeling. Never felt so 'cause you're my everything. I do, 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 do. I wanna make. That is him. My jsme se teď teda krásně prošli po centru Prahy přes Příkopy až na Karlův most a zase zpátky. A teď jsme si akorát zajeli do mikrofarmy na nějakou dobrutku, na pozdní obídek. Jsem si dala burgerík avokádo barbecue, myslím, že burger. A Honza si dal nějaký sandwich, tak teď už já čekám pouti, protože on čeká před restaurací, aby nám to vyzvedli, ale půřeček. Ale je teda pěkná kosa, takže jsem hrozně ráda za to, že mám tu čupku, protože ta mi fakt jako byla úžasná dneska.
No, mám červený frňák pěkně. A pak jsme si ještě koupili dortíky v černý Madoně. Ještě pro bráchu s tátou za ten včerejšek. Tak to vám ještě pak ukážu doma. Protože restaurace 2020 in the car, takže to tady budeme mít krásný pouštěníčku, za chvilku to vám pak ukážu. Nášter! Nášter! Jsi rozostřenej té uši. Jak je to možný? No nášter! No nášter! Ty máš nášter! Nášter! No, když mě neviděl! Když nás neviděl dlouho! Ty prděl! Co tady tancuješ ty? No nášter! Ty mu nášter! Ty tancuješ ty! Tak co, jdeme ven to? Jdeme ven? Jdeme ven? To jo, jdeme. Jdeme ven. Bez na prasátka. Jdeme jo. Jdeme jo. Tak my jdem, ahoj, my jdem bez tebe. Čus. No jdeme ale. No, tady máme ty dobroty. Míša, žlutkový věneček, pistacový dortík a líško oříškový mus. Tak si k tomu uděláme asi čajík. To chutná jak Kinder Maxi King. Mám se za ty vlasy, ale výborný fakt. Tak, hnedka už máme teda středu. Já jsem vlastně podle mě od neděle nic nenatáčela, protože pokud mi ty moje síly dají a odhodlání bude stále stejné, jako je teď, tak se určitě můžete těšit na Vlogmas, to znamená 24 videí příští měsíc, až vlastně do konce Vánoc, ale asi poslední video stejně vydám 23. prosince, ať ten 24. máte tak jako rodinný a chci, abyste prostě byli s rodinou a užívali si to všechno v momentální situaci, takže poslední video bude asi toho 23. prosince a doufám, že se vám i tohle video líbilo, zase nevím, co jsem tady plácala, takže se mějte krásně, dávejte na sebe pozor a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!